máš to za 10. Děkuji. 5, 4, 3, 2, 1, jedem. 20 levá přivěž. 20 levá přivěž. To levá tři taky věž. To levá přivěž, váže pravá jedna. Věž, váže pravá jedna, 30% retardé. Jo, tak ta sedla. Horizon pěkně, za horizontem 50 levá pěš. Pane, se za to zprodívá. Říkej dvakrát. Vidíme ten olej, jestli jsme dojeli. Brzdy hoří a... Hovno. Klasika? Jo. Ono se to dalo čekat.